Takhle, já si myslím, že takovým ukázkovým příkladem, skoro bych řekl lakmusovým papírkem, je to, jak vláda reaguje na ty samotné demonstrace. Tam si myslím, že je to úplně krásně vidět, že nekomunikuje, neumí komunikovat. Prostě ví, že má sílu 108 poslanců, je jí to v zásadě úplně jedno. Já tady se k tomu vyjadřuju už nějakou dobu. Prostě po těchto volbách tady nebyla ani jedna protivládní demonstrace, u které by jak mainstreamová média, tak vládní politici prostě respektovali, že člověk má jiný názor a že nesouhlasí a že demonstruje a že se mu něco nelíbí a že to patří k demokracii a že oni sami se na tom podíleli, když byli v opozici. Pokaždé tam bylo nějaká dehonestace. Proruský, dezoláti, kolaboranti, náckové a tak dále a tak dále. Ze včerejška se řeší bunda Andreje Babiše. To prostě, to je úplně absurdní, když to dáte do kontextu, když vidíte ty demonstrace, které jsou ve Francii, v Německu, v Dánsku, v Holandsku, ve Španělsku, v Itálii, tak tam všude jsou ty demonstrace mnohem tvrdší, mnohem tvrdší. Já zaplať pánbu, že u nás je klid. A místo, aby politici byli rádi, že ti lidé na ulici jsou klidní, že to je kultivované, tak permanentně slyšíme jenom jako urážky, dehonestace, nálepky. To si myslím, že krásně ukazuje to, jak ta vláda neumí komunikovat ani dokonce to, že se lidé sešli na náměstí a protestují. Ještě než nechám reagovat pana Menicha, tak já se ještě doptám na tu bundu, kterou jste zmínil, protože skutečně je to téma, které rezonuje sociálními sítěmi. Pokud pan Babiš skutečně přišel v bundě za více než 100 tisíc na demonstraci, která byla proti chudobě, myslíte, že to lidi přijali nebo že ho berou opravdu v tomto smyslu za svého? Není to trochu jenom zneužití situace? No a ono je to právě, v tom je zase úplně všechno v té bundě, jo? Je to ten můj oblíbený dvojí metr. Tady včera jeden novinář, který jinak honí dezinformace a dezinformátory, tak pustil dezinformace, že ta bunda stála přes 100 tisíc a ukazoval tam nějakou fotku bundy za 135 tisíc. Dneska Andrej Babiš natočil video, ve kterém ukazuje, že tu bundu dostal jako dárek, tuším, ale že stála 35 tisíc, má o 100 tisíc méně. To znamená, že tady vlastně šla včera ven informace, která měla vzbudit závist, nenávist, nějakou zášť, měla tam vzbudit právě tohle z toho, že politik jde na akci odborářů a má bundu za 135. Dneska se ukazuje, že to bylo o 100 tisíc někde jinde. Za mě typická dezinformace, ale najednou, když se podíváte na ty sociální sítě, tak tohle to dezinformace není, to je jenom pouhá metafora. Tak já jsem u toho jednání nebyl, tam byl Aleš Juchelka, Alena Schillerová, tuším. Já ty detaily z toho jednání se dozvím na úterním klubu. Každopádně je to, abych byl také pozitivní, je to nějaký dobrý impuls za mě, tak aby to mělo fungovat. Ale tak aby to mělo fungovat, tak ta jednání by se měla vést ještě před tím definitivním rozhodnutím. To, co se dneska děje, tady pan kolega říkal, že předtím ta vláda mluvila zmatečně a tato nepustí ven nic, než to, co si domluví, tak zaprvé to takhle není. Jak vidíte, tak u té penzijní reformy jednou se baví o tom, že se bude v 68, pak že se nepůjde. Když se podíváte na Windfall Tax, tak tam dokonce to zahýbalo s akciemi ČEZu. Jednou to mělo být tak, po druhé jinak, takže to není vůbec pravda. To, jak on to tady tak jako růžově popisoval. Ale druhá, ta základní informace je o tom, že to i skutečné jednání je to, že vy se podílíte na tom výsledku. A tam by to mělo být debata odborníků, souhlasím, a debata politická, protože to je i politické rozhodnutí. A v té fázi, v obou dvou, tam musí být odborníci i ty politici opozice, protože tohle to není věc na jedno volební období, ale je to dlouhodobá záležitost. Jo, byly různé komise od té Bezděkovy až po tu, kterou vedla Danuše Nerudová. A tohle, co mi tady chybí, to tady není. Prostě v momentě, kdy se pětikoalice dohodne a pak nám to představí, tak je sice pokrok v té komunikaci, ale samo o sobě je to nedostačující, protože nás vlastně staví pak do role. Buď to přijměte a souhlasíte, anebo pak budete zase vypadat jako, že kritizujete všechno za každou cenu. Ale to je pak jakoby blbá situace, v které ta opozice je. Ona se chce podílet na tom výsledku, protože to překoná tohleto volební období, dokonce několik volebních období. Takže není možné jakoby argumentovat. My se nejprve domluvíme tady v pětikoalici, protože jsme takový naopak nesourodí, liberální, konzervativní, pravicový, levicový, aktivističtí a tak dále. A to všechno v jedné vládě. A poté vám vlastně řekneme ten výsledek, který s vámi budeme nějakým způsobem konzultovat. Ale mě zajímá, jestli ta konzultace znamená, že tam bude moc docházet i k těm změnám.
A to já jsem se doposud ještě jako nedoslechl. Ano, já můžu, no tak velmi pardon, já se omlouvám. Taky. Ano. Já musím reagovat. Tak zaprvé mě se hrozně špatně reaguje, když tady proti mě není politik, ale někdo, kdo je jakoby, já nevím, jak poradce nebo odborník. Jo, je to nefér. No je to ekonom, stejně jako jo, vy. Já nevím, prosím? Ekonom, stejně jako vy. Ale já jsem tady jako politik, jo? To znamená, že tady vlastně chápu to tak, že vládní koalice neposílá už politiky a posílá svoje poradce. Jo? Tak je, dobře, tomu rozumím, ale blbě se potom argumentuje, že ta pozice je nevyvážená. A proč? Protože pan kolega neví, jak to funguje. No tak se bavte na té, prostě na té odborné ekonomické úrovni, však tady řešíme především peníze. Ale my peníze. Nemůžeme, my přece nemůžeme přijít, my jsme tady třeba přicházeli ve vztahu třeba k cenám plynu, s různými návrhy. Dokonce ty návrhy zákonů a změny jsou doteďka zaparkované v poslanecké sněmovně. K čemu nám to je, když máme menšinu a ta vládní koalice to ani nezařadila na program. Takže to, co tady navrhuje pan kolega, je úplně mimo. Prostě vždycky to vychází, ten impuls, vždycky signál, jak vy říkáte, jo, tak ten vždycky vychází z toho, od toho silnějšího, od té vlády. Naší chybou by bylo, kdyby jsme na ní nereagovali. To byste pak měl pravdu, ale to se tady nestalo. Tak tady musím souhlasit s panem kolegou, je to tak. DPH znamená zvýšení cen znamená, že ta inflace se ne, že zastaví, ta se ještě dál jako rozjede. Tohle to za mě jakoby není šťastné řešení, notabene. Jako když se bavíme ekonomicky, tak ještě horší než ta samotná inflace jsou inflační očekávání. V momentě, kdy vy začnete jako zvyšovat DPH, tak víme, že ta jaksi flexibilita ve vztahu k cenám nahoru tak je rychlejší než ve vztahu k cenám dolů. To znamená, tam si já dovedu představit, že všichni to promítnou ještě dřív, než se to DPH samotné by zvýšilo. Ta inflační očekávání se zvýší a rozjede se tady úplně něco nemyslitelného. Takže tohle to za mě ekonomicky smysl nedává. Já neustále čekám na ty škrty v tom státním rozpočtu, které navrhovali současná koalice, bývalá opozice, škrty v počtech státních zaměstnanců, nikde to nevidím, škrty ve státních výdajích, nevím, proč se zrušilo EET, díky kterému byl větší výběr daní, to znamená, že vy můžete pracovat nejenom s tím, jestli budou daně vyšší, nižší a kdy budete škrtat, ale i to, že budete lépe vybírat už ty existující daně. V momentě, kdy vy jedno z nějakých opatření kontrolních zrušíte, no tak vyberete už u těch stávajících daní méně. Jo? Tohle je opravdu jako pro mě naprosto nepochopitelné, nevím, co je na tom špatně, že si dáte v restauraci jídlo, dostanete, zaplatíte to a dostanete od toho prostě jakoby potvrzení, které si pak ani nemusíte vzít. To je úplně normální, kdo jezdil v cizině do jakéhokoliv státu na západ od nás, tak je to úplně běžné. To znamená, že to jsou takové ty věci, které tu miliarda, tu 10 miliard a tak dále, co ta vláda podle mě dělá špatně. Já bych osobně, a nebudu to podporovat, nezvyšoval daně z příjmů. Tam jsme my jako ANO a ODS hlasovali pro to zrušení té superhrubé mzdy, na snížení, to se k tomu přiznávám hrdě. Těm lidem zůstávalo víc peněz v peněžence, takže také bych to mohl i odůvodnit, že díky tomu oni dneska i zvládnou tu složitou situaci a zase ty peníze pouští dál do té ekonomiky, takže to není tak, že ty peníze najednou úplně zmizí. Už se zase dostává. No já říkám, mělo by to být kombinace škrtů na straně jedné a to velkých škrtů. A tady já vidím naopak, že pro tento rok je v rozpočtu o 7 000 míst ve veřejné správě více, takže to nevím, kde ty škrty jsou. Ale ono je to i o těch symbolech. Jo? V momentě, kdy tato vláda přibírá úředníky na úřadu vlády, má více náměstků, má více aparátů kolem sebe, sekretářek, řidičů, tak ono se pak jako samozřejmě hůře škrtá ve vztahu k veřejnosti. Ono je to i o té komunikaci k veřejnosti. Tím tématem jsme dneska přece začali. Ano. Takže když potom dáváte špatné signály, tak se vám i špatně škrtá, protože jakýkoliv škrt je vnímá negativně. Ano, a to...